to myslím, tím víc mi kipí žloč. Zdravím vás, pane doktore. No já žasnu, že si mě ještě troufáte zdravit. Já to víte, že jako jsem vám... No jestli mi chcete říct, že už máte po svatbě, tak vás ujišťuju, že mě to vůbec, ale vůbec nezajímá. Ne, já jsem vám jenom chtěl říct, že váš syn si může vzít mou dceru. Jen si nedělejte násilí. Na to, můj syn nemá žaludek. Klidně jdejte tomu Turíňanovi. Kdybyste věděl, kdo to je, tak byste to neříkal. A ty... Vaši dceru s ním viděli. A basta. Pane doktore, když mě nenecháte domluvit, tak sakra mluv. To se jasně uvidí, kdo čeho bude litovat. Moje dcera je slušná děvče. Vás vás Chantal! Mesku jede. Hova do jedno dvou a možná i dvou hrbe. No vůbec mě nenechá nic říct, nenechá mě domluvit. No skákal mi do řečino strašně. Zdravím vás, pane Silvio. Mám pro vás dobrou zprávu. Cože? Ale musíte mě nechat dovolit dneska, aby mi dořešil jako váš pan otec. No tak mluvte, co mi chcete říct. Ze svatby Federika z Kladiče se šlo. Opravdu? Ano. A jestli chcete, můžete si ji vzít třeba teď. Pane Bože, by se mi vrátil život. Já to není takový osel jako tatíček. Ale jak si ji mám teď vzít, když by byla tak dlouho nevěrná, he? No, zkrátka, ukázalo se, že místo pana Federica je jeho sestra Beatrice. Jak to? Ano, to asi nebude tak jen. Prostě ten, o kom jsme si mysleli, že je pan Federico, tak je ve skutečnosti jeho sestra Beatrice. Jak to? Nějaký rachmet. Federico? Beatrice. Až doma. Klariše to taky neví, tak vám to vyložím oběma na jednou. Byli v mém kufru.
můj, ne, to mě napovídá. A jaký román jsem se já dosehla od toho svého? Nech tak. Kde jste kdo? Nikde nikdo! Nevíš, kde jsou naši sluhové? Já už nevím. Přivejte sem oba. Oba? Já osobně teda znám jenom jednoho, ale zeptám se v kuchyni, tam je asi budou znát oba. A já tím, že ty jsi ubytovaná v tomto hostinci? Do dnešního rána. Já taky, jak to, že jsem tě ještě nepotkal? To ten osud. Řekni mi, je Federico opravdu mrtvý? Ty o tom ještě pochybuješ? Já ne, ale všichni tvrdí, že je tady a živý. A to jsem byla já. Tak tohle jsme našli v kuchyni mezi pudinkem a polívkou. Když najdeme to druhý, tak to sem taky převedeme. Chceme je tady oba. Ty toho druhýho znáš? Tak, pojď sem. Já musím dneska byl dvakrát. No neboj se, my ti nic neuděláme. Jo, já vás moc dobře znám. Tak zaprvé. Jak to bylo s tou podobiznou? A s těmi papíry. A proč jste se vy dva všiváci rozhodli nás takhle trápit? My dva? No tak to vám snadno vysvětlím. Sešlo, prosím vás, byla byste tak hodná, počkejte na mě tamhle za mnou, já za chviličku přijdu. A vy pojďte se mnou, pane, ano? Hned. Za všechno může sluhat tamhle ten dámy, on se jmenuje Baskvale, vy ho znáte. Ten tady z přázné věci z kufru do kufru přišel za mnou a prosil mě, abych to na něho neříkal, že bylo jeho pár vyhodil, jo? To fajn, jo. A mě v životě nenapadlo, že ta ohyzdaná tý podobizně, že jste vy, jo? Ta ohyzdaná okruž je vaše nádhernou tvář a už vůbec mě nenapadlo, že vás to tak sebe, když vám řeknu, že ten druhý je nebožtí. Proč si neřek pravdu? Baskvale mě prosil, abych to na něho neříkal. Tak už jste skončili. Vydešte, no? Co si tam tak dlouho povídal panu Florindovi? Prosím vás, pan Florindová soudec se jmenuje Pascal, ten to tady Česko spackal. Jsme tady zpřáhli přes kufru do kufru a já jsem si pak musel vyměšat historky o penězích a o kanálech a já už jsem panu Florindovi řekl, že všechno můžu já. A proč se přiznáváš k něčemu, co si neprovedl? Zpřátelství k Pascalovi. Ty jsi hodnej. Promiňte, pane, že vás obtěžu, ale prý máte jít za panem Pantalonem, je to pravda? Ano, je to tak. Já jsem se totiž taky zamiloval. Ty? Jsem váš sluha. Jak ty chceš uživit ženu? Budu pracovat. Mám laskáte správně, pracovat bude Pascvale a já mu občas pomůžu. Tobě by spíš pomohlo, kdyby si vzal rozum do hrsti, ty. To se mi právě povedlo. Víckrát se mi to nepovede. Jeden! Nebuď tak umíněná. Ne. Slečno Klariče, dejte svým slitování. Ne. No tam. Klariče, miláčku, sluníčko moje, no tak odpust mi. Ale
Vypadá to, že už konečně přišla k rozumu. Už mu odpustila. Pánové, já jsem s vám přišla omluvit. Doufám, že jsem nespůsobila nějaké nesnáze. No, slečno. Na to, že jste žena a tak mladá, tak máte dost uráže. Až moc. To víte, z lásky člověk dokáže velké věci. Dovolíte, pane Pantalone, aby teďkom přišel Florindo. Je to jeden váš přítel? Snoubenec. A co vaše pověst? Tam do ní vám, pane, nic nejde. Nic mi vám popole ve spolek. Bychom se měli ještě promluvit, ne? My? A o čem? No jestli byste mě pořád chtěl. Jo, no tak pojď sem, pojď sem. U Trufalino. Normální nebo co? Slečno, já jsem jenom chudá holka a taky bych se ráda dostala po čepec. No a slova slečny Beatrice by mě chtěl. Tak kdybyste se u slečny přemluvila. To víš, mi radím, že to ráda udělám. Uctivé pozdravení všem. Pán Pantalone, dovolte, aby vám složil hlubokou poklon. Jsem rád, že vás konečně poznávám a jsem rád, že mě to dobře dopadlo. Srdečná Beatrice a já se vezmeme. Nám by bylo velkou ctí, kdybyste byl tak laskav a šel nám to svět. No, co můžeš udělat i dnes, neodkládej na zítřek. Podejte si ruce. A teď už se konečně všechno srovnalo a všechno je tak, jak má být. No moment, moment, moment. Všechno snad ještě ne? A co? Pane, promiňte, prosím vás, mohl byste zase na chviličku? Chce vám prosit, jestli byste mu popadla Pantalona, možná se nerádím. Pane Pantalone, můj sluha by rád požádal o ruku vaší komorné a já bych se za něj opravdu přimlouval, abyste mu vyhověl. No, proč ne? Promiňte, ale já měla udělat to tež, měla jsem požádat o smeradio pro sluhu slečny Beatrice. No tak to klidně udělejte, mě na tom zase až tak nezáleží, ale mě ani nechcete se na něj. To panstvo, promiňte? A tohle bych si zahradil na starost sám. Pane Florindo, kdo půjde do vás prosil, abyste požádal pana Pantalona o ruku slečny Smeraldiny? No ty. Výborně. A vy, co tady čer, kdo podle vás má Smeraldinu dostat? No ty. No tak mě neplníte. Smeraldina je moje. Smeraldina, ruku sem. Seš moje. Tady Trufaldino. Ne, Trufaldino je můj sluha, tvůj sluha je Pascal. Já myslím, že tvůj je Pascal. Ne, tvůj je Pascal. No, jak to teda vlastně je? Ty podvodníku! Ty jsi sloužil dvěma pánům zároveň. Yeah! Hola! Naštěstí to netrvalo dlouho. Spon se můžu chlubit tím, že by mi na to nikdo nepřišel, kdybych to sám na sebe nevykopil z lásky tady ke své milované.
Já vám něco řeknu. Já jsem se nahodil jako pes. Jo, párkrát jsem se tak useknul, ale běžte si hledat druhého takového, kterému by se to povedlo. Proto doufám, že mi to všichni provedete. Ty mě podej svou grupu, vy si tady svěste ten pudlik, postav se sem a teprve teď je všecko tak, jak má být.